Marti, oči na mě, oči. Na co máte stejný názor? Já bych řekla, že na hodně věcí. Možná na muže máme trošku jiný. Promiň, Eliško. Máme stejný, bych řekla, vůbec na životní styl, na pohodu, jak má vypadat pohodový den, na takovýhle prostě, i na té holčičí věci máme podobný názor. Možná, že má toho správnýho chlapa, na toho jsem ještě nenarazila. Jak asi ne, já nejsem závistivý člověk a všechno jí přeju. Co jí závidím? Já bych řekla, já bejt jí, tak se zbalím kufr a cestuju po celém světě. Přece jenom už mě je 40, mám dítě, nechtěla bych samozřejmě v žádném případě měnit, já jsem úplně šťastná. Ale někdy si posteskru, že má takovou tu bezstarostnost v životě. Vzpomeneš si, jestli ti Marta někdy dala nějaký výchovný jako pohlavek? Myslím, že pohlavek ne, ona mi to velmi razantně řekne vždycky slovy. Pamatuju si, když jsem u ní byla v Hamburku, když jsem byla fakt v největší pubertě, tam jsem teda byla fakt na pěst občas, takže bych se vůbec nedivila, kdo by tehdy mi nějaký dala, ale nepamatuju si, že by to udělala. No bylo to dvakrát, když měla takovou tu protivnou fázi a já už jsem byla dospělá a nevěděla jsem, jaký to je mít dítě a přijela do Německa moje krásná pubertální milovaná sestřička, která byla úplně k zulíbání a najednou byla protivná. Ale jako tak, že už opravdu já jsem se úplně rozklepala a řekla jsem jí tenkrát svůj názor, že na mě koukala úplně jako... skončila jsem tím, že a teďko se uklidni a chovej se, jak dospělý člověk. A ona tam v té pubertě. Ale od té doby už vůbec nic. Marta mi vždycky dává hrozně krásný dárky k Vánocům a k narozeninám, tak ty mě vždycky hodně překvapí a já zase jí většinou, když jí třeba upeču nějaký dort k narozeninám, tak si vymyslím nějaký speciální tvar, třeba jsem jí dělala k loni iPhone a podobné věci, tak tím myslím, že jsem jí docela vyrazila dech. Eliška mě hrozně překvapuje někdy tím, přece jak je ještě mladá, tak někdy je taková strašně cool. A hrozně mě překvapí tím, když mě ukáže její srdce. Když jsem se právě vdávala, tak ona mi šla za svědka a měla takovou tu řeč. A já jsem byla šťastná, že tam mám Němce, že jsem tu její řeč překládala do němčiny, protože nebych tam brečela prostě jak želva.